Děti, já vás zdravím a pro dnešek jsem si pro vás připravila uh, pohádku z knížky, z deníku kočičky ťapičky o bílém koťátku s šedými proužky. A přečtu vám příběh, jak se Těpička seznámila se svým novým kočičím kamarádem, kocůrkem Balónkem. To se stalo poté, co se nastěhovala do nového domova, kde už žili dvě dospělé kočky. Tak. Poslouchejte. Těpička a kocourek balónek. Kamarádství je důležité a ve dvou se to lépe táhne. Mňouky kouky. Probudila jsem se na heboučkém koberečku. A hned mi připomněl maminku. Maminka mi vždycky dávala pít mlíčko. A teď tady žádné mlíčko není a já mám hrozný hlad. Jenže nesmím papat smysek píši a týnky, co jen budu dělat? Musím zjistit, kde je moje mistička. Doma se mi taky měla. Tedy ne svou vlastní, byla i ostatních koťátek. Ale nám to nevadilo. A klidně se podělím s malým kocůrkem i tady. Určitě už se brzy seznámíme. A tak honem vstávám a protahuju se. Tohle my kočičky totiž umíme báječně. Nejdříve jednu tlapičku, pak druhou a taky třetí a čtvrtou. To jsem ale šikovná. A teď hurá na lov misek. Koukám, že šedivé kočičky leží na takové veliké věci pod oknem, které se říká pohovka. Podobnou měli i tam, kde jsem se narodila, jenom měla jinou barvu. Dvou nozí na ní vždycky seděli a dívali se na černou plochou krabici, co jí říkali televize. Vždycky v ní běhaly různé obrázky, bylo zábavné ty obrázky honit a chytat páckou. Jenomže mi pokaždé každé nakonec někam utekli. Koukám, že tady televizi mají taky. Asi je to oblíbená hračka dvou nohých. I když jsem je nikdy neviděla honit obrázky. Ale teď už musím najít papání, protože mi v bříšku kručí úplně nejhlasitěji. A tak jdu. Čapity čap. Čapity, čap. Co hledáš, mňau? Prskne přímo za mnou píša, až se skoro leknu, ale musím být odvážná. Mám hlad, prohlásím. Tak si ho hlaď. Zahyhňá se zlomyslně Týnka. Ale já musím papat, jinak nevyrostu. Zamňoukám na svou obranu. To máš ale smůlu. Píša se přetočí na záda a zatváří se, jako bych byla vzduch. Jenže já dobře vím, že mě po očku sleduje. Určitě chce vědět, jestli nepůjdu ujídat z její misky. Jsem z toho celá smutná a moje bříško kručí víc a víc. Ovej, to je ale trápení. A rozhodnu se, že papání najdu, i když se to píši s nelíbí. Až se nebude ani jedna dívat, protože i velké kučičky potřebují hodně spát něco si uzobnu. A tak ťapkám tam a zase zpátky. Čichám a čichám a za chviličku už vidím dvě misky s papáním. Moc krásně voní. Po rybičce. Rybičky já miluju. Honem juknu napíšu s týnkou, ale pořád mě sledují. Ale v tu chvíli něco cvaklo a já slyším kroky. Dvou nozí přišli. A hele, Obě šedivé vyskočily a utíkají jim naproti. Hurá, moje šance je tady. Honem se ženu k miskám. Tedy, ty jsou ale veliké. Musím se pořádně natáhnout, ale stálo to za to. Mňam a křup. Ale počkat, co pak to je? Už z dálky slyším, jak píša a týnka někoho hubují. A ten někdo odpovídá tenkým hláskem jako koťátko. Kocourek. Takže je tady. A podle toho, co si ti tři mezi sebou říkají, jsem přišel až dneska. No teda, je to úplně poprvé. Rychle se mu musím ukázat, aby věděl, že tady má kamarádku. Nechám misky miskami a co mi nožky stačí, peláším tam, odkud slyším tři kočičí hlásky. Ahoj, kocourku, já jsem Ťapička a přijela jsem teprve včera, takže jsem tady taky nová. Mňoukám už z dálky. Kocourek je o kousíček větší než já a má černo-šedě pruhovaný kožíšek. Trochu vyděšeně kulí veliká modrá očka. Určitě se píši a týnky taky bojí. Chudáček má docela naježený kožíšek. Doběhnu k němu a otřu se o něj bokem. To je totiž kočičí pozdrav. No mě být. Zamňouká kocůrek plačtivě. A pak popotáhne a bocí mě podskou po hlavě. No tohle, to si tedy od malého kluka líbit nenechám. Kde pak? A rovnou mu po vrátím. Na! Prsknu. Kocourek se lekne a uskočí. <hihihi> Zdá se mi, že se mrňata vyženou navzájem. Hurá! Mňoukne píša a zatváří se spokojeně. A my tady budeme zase sami. Pak mrkne na týnku a ta přikývne na souhlas. To by bylo žůžo, odpoví. Víš co? Pojďme se najíst a pak uvidíme, co se bude dít. Obě si nás v tu chvíli přestali všímat. Odcházejí spolu k miskám a celou dobu se hyňají. Hm. Tak to tedy ne. Žádné vyhánění, pomyslím si. A obrátím se ke kocourkovi, který si se slzíčkami v očích tře hlavičku. Já jsem tě nechtěl praštit, fňukne. Jenže jsem se těch dvou velkých moc bál a ze samého strachu jsem bacil tebe, protože jsi menší. To je ale hodně ošklivé. Zamračím se na něho. Co pak ti maminka neříkala, že menší a holčičky se nebijí a taky, že máš mít pro strach uděláno? Říkala, Zakňourá nešťastně. Tak vidíš, mňouknu. Musíš se tím řídit. Tvoje maminka by se zlobila, kdyby věděla, že jsi mě uhotil. Kocourek se tváří opravdu moc skroušeně a tak se rozhodnu, že mu odpustím. Promiň mi to, těpičko. Omlouvá se a znova popotáhne. Já už to nikdy neudělám, slibuju. Prosím, pojď se s kamarádit. Mm, no, tak dobře. Dvakrát střihnu ouškem, aby věděl, že se už ani trošku nehněvám. A jak ti říkají? Zeptám se pak. Jsem balónek. Odpoví pyšně a pak do sebe drcneme hlavičkami a dáme si pusínku. Pěkně čumáček na čumáček. Jak to kočičky dělají? A tak jsem se seznámila s novým kamarádem Packy Pac. Tak, děti, to byla pohádka z deníku kočičky Čapičky, kterou jsem pro vás napsala. A já vám teď přeji krásný zbytek dne. Zazvonil zvonec. A pohádky je konec. Ahoj!